Tu. Aha, okej, okay, tak. Takže, oh, jo, takhle jsem to měl udělat, to kybráško, no tak takhle to řeknu, ne, dobrý, jsme dále, tohle se vůbec samozřejmě nepočítalo. Dámy a pánové, dneska budeme zrazit z vězení, no a samozřejmě si můžeme vybrat tady, jako, jak budeme hrát, buď to first person, prostě z první osoby, anebo normálně před sebou. Takže teď si můžete všimnout, že tenhle špekounek už tady hlídá, budeme mu říkat špekáček František, protože vypadá úplně jak Franta, tlustej Franta teda jde po nás. Takže tady máme dokonce nějaký real woman. Asi nějaká holčina mi tady bude pomáhat, takže tahle holčina tady bude se mnou, nazdar, nazdar real woman. Ukážeš mi cestu, asi nemusíš, protože vidím šipečky. Takže, sakra, pozor na ty lasery, dávejte bacha, tohle bude zase sranda, protože já jsem samozřejmě specialista na obíčka, nechápu, jak to tady můžu mít takhle zaminovaný, ale jdeme na to, samozřejmě to tak... moje hlava. Mě to normálně odpálilo, takže jungle se to teďka úplně naprosto rozsekalo, to snad není možný. OK, teďka už to mám samozřejmě v merku, ne. OK, teď se budu snažit na 100%. Já jsem teďka umřel všema způsobama. Všimli jste si, že mě to normálně zabil laser, potom mě to odpálilo hlavu, teďka to neříkám postupně, ale prostě jednoduše jsem spadl do díry. Já jsem asi ty miny trošku podcenil, skočíme si semka. Semka. No a jsem tady, ne, úplně easy. Dobrý, co máme tady? Co máme teda tady? Dámy a pánové, ještě jednou vás tady s korunkou jungle zvítá u tohle luxusního videa. OK, moc mi to nejde, ale to vůbec nevadí. Klikneme tady na nějaký elektrika. Počkat, co to bylo? Ježíš Maria, to se zase nějak hýbe. To máte nějaký rozbitý, ne, frajírci? No, máte. A já jsem si napíchl zadek. Ježíš Maria, OK. OK. Žádný strachy, tohle normálně zmáknu. OK. Tohle je chce hlavně. Klidnou ruku. Sice mám teďka rozklepaný svoje mývalovský ruce. O, tady mám nějaký laser. Dobrý den, pane lasere. Lasere, tak dobrý. Zatím to jde úplně bez problému, ale ne. Už je tady ten tlustej Franta Gary. Bacha na ně, jo. Teďka už píšete do komentářů, je to Gary. Ne, bráško, to je tlustej Franta, jo. Říkám ti to ještě jednou, je to tlustej Franta. Tak jo, teďka budeme zdrát před tlustým Frantou. Co dělá tady to tlačítko? Moment. Franto, já jsem tady zmačkal nějaký tlačítko, ale nevím, co to dělá. Franta jde po nás. Hej, Franto, klídek, hlavně to uklidně, nerapli, jo. Franto, kam jdeš, Franto? Ten, ježišmarja, Franta si to taky zkrátil, koukám, v klidu, Franto. Ne, mě chytil tlustý Franta. OK, tlustý Franta, jak si můžete všimnout, tak už jde po nás, ale jungles, teďka nezmáčku to tlačítko, takže já si teďka normálně, jo, dobrý, mám náskok na tlustým Frantou teďka, hlavně trefit, to je to, jo, dobrý, jsme v klidu, tady už by se tlustý Franta už je zmatený, dobrý. Fú, tak tohle je něco přesně pro mě, koukám, OK. Dobrý, bouchl jsem se do hlavy, ale zvládl jsem to. Ještě jsem to zvládl. Dobrý. No, to počkat, ten laser jde pořád. Ježíš Maria, no tak tohle zase bude extrém. Jdeme to tady přejumpovat a přeskočíme to tady přes ty trubky, což jako už to mám trošku praxi. Takže bráško, jumpuju. Teďka to rychle přeběhnu. Jumpuju. Mě to zase zabilo. Dámy a pánové, nechci nějako tady být špatný mýval, ale máme tu nějaký věcičky, který samozřejmě si myslím, že by bylo dobrý oskoušet aspoň. Myslím si, že... Počkat, co dělá tohle? Ty jsou dokonce nějaký magic. OK, zkusíme si koupit... Já to chci jenom oskoušet, jo. To je nic proti... Vůbec nemám nic proti Frantovi Tlusťochovi. Vůbec, jo. Tady mám grapple a teďka... Jo, už to funguje, dobrý. Už mě to zvedá. Takže, dobrý. Moment. Oh, tenhle tlustý Franta prostě půjde instantně po junglesovi a už se mi to nelíbí. No ale prostě jako mám trošku problémy, no, třeba s tím, že ten grapple jako nefunguje tak, jak by měl, třeba, že jo, dívej se, já mu spadnu normálně do náručí. Může mi teďka někdo vysvětlit, co mám dělat, počkat. Ono to je nějaký laglý, OK, tak tohle je docela jako strana. On prdí, ten Franta si normálně uprdl, viděli jste to? Ten nechutný, ten Franta je fakt nechutný. OK, dámy a pánové, myslím, že jsem hacknul tuhle hru, prostě jsem ji bugnul. OK, tak dostaneme se třeba semka. Tak jo, ale už to začíná být docela jako v polce. Počkat, jak se odsud dostanu? Já už se odsud chci dostat. Bráško, můžeš to nějak, OK. Tak ten grapple je úplně k ničemu. Já to picnu přesně semka. OK, tohle, to není dobrý tohle, to rozhodně není dobrý, protože po nás půjde zase tlustý Franta, tlustý František, tak jo, tak střel, ne, já jsem mu vjel do náruči, ale už to bylo přesně střelení tam, kam se chtěl, pane bože,
tohle nedám, tohle rozhodně nedám. Proč jsem si nekoupil ten jetpack rovnou? Já jsem utratil 200 robuxů za takovou blbost, nějakou tady, myslel jsem si, že budu vypadat jak Spider-Man a místo toho vypadám jako úplně ňouma. Okej, no tak tohle už je samozřejmě úplně jiný level. Hele, ty tlustej Franto, jdi do háje. Jdi normálně do háje zelenýho. No a já už si tady samozřejmě letím. Tohle není, okej, tohle je ta přesně hra, co jsem chtěl. Tohle není když tak cheatování, jo, to je jungles, to je prostě retardovaný jungles. Každopádně my jsme samozřejmě v dalším levelu a tohle už vypadá docela tak zajímavě asi ne, protože jsou to záchodky a my tady musíme najít cestu. Fuj, no tohle, to je určitě Garyho. Gary to tady trošku pokáknul, ale my musíme semka, okej, dobrý. Okej, tady jsou nějaký záchodová láva, takže my jsme tady propadli záchodem, tak tohle už je ale samozřejmě skákačka pro junglese. Tady už nebudu podvádět, protože tady podvádět nemusím, tady to naprosto zmáknu. No, tak, dobrý, okej. Tak tohle už vypadá docela hustě. Tady jsou nějaké normální plameny vožáhlý. Moment, co se tady děje? Oh, to ruplo, ono to ruplo. Já tam nemůžu normálně stát ani na tom prasknutým. Proč nemůžu se hýbat? V klidu, ne, ježišmarja, v klidu. Uklidněte se, dámy a pánové. Jungles tady přežívá docela. A ne, počkej, jo, už to chápu. Tam to se hýbe, dobře. Hlavně být v klidu, jo. Musím být prostě jednoduše v klidu. A nesmí mi to hlavně spálit, tahle hnusná láva. Aha, okej, tak... Takže, jo, takhle jsem to měl udělat, okej, bráško, no tak takhle to řeknu, ne, dobrý, jsme dále, tohle se vůbec samozřejmě nepočítalo, okej, hej, může mi někdo vysvětlit, jak tohle hru může někdo dokončit, však je to extrémně těžký, ztratil jsem nohu nebo co, viděli jste to, tak jo, prostě jednoduše si tady skočím. Tak, aha, no tak to řeknu, bráško, ne, že se tady dá takhle jako vytajmovat. Okej. Teďka jsem tady viděl nějakou točící se kouli. Tady je koule, pane bože, tady je točící se koule, kam se jako mám dostat? Stihnu to, okej, jdu zpátky. Nebudu se samozřejmě rozčilovat. Mě to stejně zabilo. Viděli jste to, mě to stejně zabilo ta koule, ale tak však já jsem si ji vůbec nedotkl. Dobrý. Úplně v klidu, bráško. Budeme se schovat tady asi nějaký checkpoint. Není to nějaká schovka, asi není co. Dobrý, koule projela, my jedeme dát samozřejmě dále. Koule. Tak, ty si schováme tady. Stihnu to. Ježiši, jak tohle mám jako stihnout? Však to nešlo stihnout. Jo, dívejte, viděli jste ho, on to zvládl. Ne. Ho to nezabilo. Ty jak cheatuješ, bráško? On normálně cheatuje. To je normální cheater, vidíte to? A mě to zabije. Mě ta koule zabije, i když, no tak tohle, já už nechápu tuhle hru. Tuhle hru naprosto nechápu, jestli tahle hra je třeba rozbitá nebo něco. Jo, ale chilluju si tady takhle vzduchem. Vezmeme si ten grappler, mě zajímá, jak bude fungovat. Tak, hop, hop, šup, hop, a jsme teďka tady, bráško. Hlavně... Prostě já tady sice cheatuju, ale stejně, ne, já nečítuju, já vůbec nečítuju. Tohle není cheatování, to je prostě jenom jsem prostě využil takové pomůcky, jo, to je všechno. Ale stejně vůbec nechápu, jak tohle mám stihnout, protože když jsem tady běžel předtím, tak jsem to prostě nestihl, takovouhle už zase jede, dělej, bráško. Okej, dobrý, stihl jsem to. Teďka, dámy a pánové, juhu, dobrý, zvládli jsme to. Takže teďka lezeme tady nahoru a okej. Tlustej Gary rytíř, tady má Gary, počkej, Flidu, uklidni se, Gary, přece mě nechceš zabít. A co máš vlastně na programu? Co máš v plánu? Co počkat? Co to tam je? Já se tady musím dotýkat nějakých věcí. Takže dámy a pánové, já tady mám jako běžet tady k tomu a tady se toho dotknout. Co to udělá? Tady, a co jako? Jak tohle mám přežít? Okej, tak tohle jestli zvládnu, tak jako nevím, prostě, však když jsem to zmáčkl, tak ten Gary mě stejně zabil, že jo, dívej. Zmáčknu to, Gary, nech mě být, bráško. Hej, tohle hra nejde vyhrát. Tuhle, dámy a pánové, napište mi samozřejmě do komentářů, jestli tuhle hru někdo dohrál, protože já jsem tuhle hru nedohrál, to už vím teďka. Počkej, máme otevřeno. My máme otevřeno, mě se to podařilo asi. Okej, tak probíháme tady, kde Gary jde po mně. Hej, Gary, v klidu. V klidu, Gary. Okej, jde po mně ten tlusťok. Dobrý. Co to teďka bylo? Mě normálně trefila koule. Mě normálně vypnula koule. Okej, budeme muset znova zdrhnout před Garym. Doufám, že se mi to podaří. No a potom po těch schodech, hej, tak to nevím, jestli dám teďka, ale. No, dobrý, to máme toto. A teďka tady bude nějaká šílená koule. Jo, před kterou uteču takhle. Chápu to dobře.
Yes. OK, tak, tak tohle je hustý. My si tady můžeme asi vybrat, můžeme si tady dát energy. Dáme si energy. OK, jsme zrychlený. Kafete, jo, my teďka musíme teda asi na ten security energy. OK, OK, tak to je hustý. Dali jsme si tady nějakou rychlost a probíháme to tady. To bylo za robuxy předtím. Počkat, viděli jste to? Hej, tak teďka mi to extrémně jde, dobrý, zemřel jsem zase. Tohle video je u konce, díky moc, že jsi se podíval, tady je odkaz na můj hlavní kanál a tady jsou další dvě videjka. Doufám, že si užiješ další videjka, aspoň na to prosím tě, klikni a tě trošku podpoříš a uvidíme se samozřejmě u dalšího videjka. Zdarit!